dostali Ameriku na měsíc? Je to malý krok pro člověka. A bezpečně zase zpátky. Ukázali světu, co dokáže tým? Připadalo nám nezbytné, aby náš národ zůstal národem objevitelů. A zavedli lidstvo do budoucnosti. Takže přicházíme na věci, které mění tvář lidstva. Jsou to inženýři střediska řízení vesmírných letů NASA, kdo nám plní naše sny o poznávání vesmíru. Mysleli jsme, že naše práce nikdy neskončí. Ale když se dostali na měsíc, museli se náhle potýkat s daleko většími problémy. Kongres zavřel kohouty. Pořád se kolem nás motalo KGB. A my jsme vyletěli jako dvě joja rovnou do vesmíru. Bylo to, jako by se zastavil čas, všechno znehybnělo. Hned jsem věděla, že je něco špatně. Přišli jsme o celou posádku. Není to snadné, nikdy to nebude snadné. Někdy musíte projít ohnivou stěnou, abyste se tam dostali. History uvádí, na měsíc a dál, smílená neplatí. Jsem přesvědčen, že celý náš národ by se měl soustředit na dosažení tohoto cíle dřív, než skončí toto desetiletí. Dostat člověka na měsíc a bezpečně zpátky. Letoví kontroloři, můžeme? Začněte přípravu na řízený sestup. Retro, go, Fido, go, navádění, go, řízení, go. Capcom, máme go pro řízený sestup. 20. července 1969, Apollo 11, první přistání na měsíci. Potvrzuji kontakt. Houston tady, Tranquility Base. Orel přistál. tisíc osob, 20 tisíc společností a univerzit, 8 let práce a 25 miliard dolarů pomohlo splnit vizi prezidenta Kennedyho z roku 1961. Projekt Apollo zůstává dodnes obrovským úspěchem Ameriky. Jediný cíl jasně definován a dosažen. Letovým ředitelem pro Apollo 11 a mužem v čele letového řídícího střediska byl Gene Kranz. Po dobu projektu Apollo jsme před sebou měli jasný cíl, který nám stanovil prezident Kennedy. Přistát na měsíci a pak dostat posádku bezpečně domů. Bojovali jsme za srdce a mysl lidí ve svobodném světě. Takže jsme věděli, co je naším cílem. Věděli jsme, oč usilujeme. Je to malý krok pro člověka, ale obrovský pro lidstvo. Když ale byl splněn Kennedyho cíl, co přišlo pak? Kam by se měla Amerika vydat po měsíci? Kolik hodlala vláda utratit na vesmírné výzkumy? Dnes jsou tyto otázky poprvé položené v roce 1969, stále ještě na pořadu dne. Desetiletí po pokoření měsíce se NASA nalézá na křižovatce a hledá jasnou vizi, kterou od dob Apolla postrádá. Abyste se dostali na měsíc, na to vám nestačí jen raketové motory a počítače a hardware a materiály odolné vůči vysokým teplotám. Potřebujete něco, co tohle všechno stmelí dohromady. A to je vedení, vůle země stát za námi a poskytnout nám dostatek času a zdrojů, abychom to mohli dokázat. Myslím, že jedna z věcí, která poháněla vesmírný program a která jej do jisté míry dodnes pohání, je hrozba. Kdykoliv se objevila hrozba, že bychom mohli přijít o svou nadřazenou pozici v technologickém vývoji nebo v něčem podobném, zareagovali jsme. Po přistání na měsíci roku 1969 hrozba, že by na měsíc doletěli i Rusové, postupně opadala. Ale inženýři Apolla předpokládali, že cesta lidstva do vesmíru teprve započala. Představovali jsme si, že za 20 let přistaneme na Marsu. To se ale nestalo, protože jsme nedostali slíbené peníze. Nedostali jsme rozpočet, který nám slibovala
Nixonova vláda. Zabředli jsme do války ve Vietnamu a všude po celé zemi se proti tomu zvedly vlny protestů. A to byla tehdy priorita. Takže Nixonova vláda podstatně snížila NASA rozpočet. Po Apollu NASA navrhovala postavit kosmickou stanici, raketoplán a základnu na Měsíci a vypravit let na Mars. Všechno bylo zamítnuto, kromě raketoplánu, který prošel kongresem o jediný hlas. Dokonce i poslední lety Apolla byly zrušeny. Bylo to skutečně hořké víno. Měl jsem pocit, že tenhle národ upouští od měsíčního programu, za který jsme už zaplatili tak obrovskou cenu. A to nejen posádka, ale všichni letoví kontroloři a celý národ. Škrtli všechno. Měsíční laboratoř. Všechno, co jsme měli dobrého. Prostě to roztrhali a zahodili. Nemohl jsem uvěřit, že to udělali. A musím říct, že jim to nikdy neodpustím. Po zrušení letu Apolla a s plánovaným raketoplánem v nedohlednu se NASA pustila do jediné mise, kterou si mohla dovolit. Skylab, nebeská laboratoř, byl prototypem vesmírné stanice, postaveným ze zbytků náhradních dílů Apolla. Navzdory škrtům v rozpočtu NASA věřil Gene Kranz, že Skylab a všechny další následující mise jsou nezbytné. Amerika musí pokračovat v průzkumu vesmíru. Vždycky jsem to viděl v mnohem širších souvislostech, než jen jako součást studené války. Viděl jsem v tom přirozenou touhu zkoumat, viděl jsem v tom ducha našeho národa, naše schopnost inspirovat mladé lidi. Vnímal jsem to jako nástroj, jak donutit střední školy a univerzity sestavit nové osnovy, jako proces, s jehož pomocí je možné udržet americký průmysl v chodu. Vnímal jsem to v daleko širším smyslu. Čtrnáctého května 1973 byl prázdný Skylab vystřelen do vesmíru. Astronauti jej měli následovat, jakmile dorazí na oběžnou dráhu. Navzdory omezenému rozpočtu byly plány pro Skylab ambiciózní. První posádka měla na Skylabu strávit měsíc, studovat slunce, zemi a lidské tělo. V té době ještě nikdo netušil, zda dokáže člověk ve zdraví přežít měsíc ve vesmíru. Start proběhl dobře a prázdný Skylab dorazil na svou oběžnou dráhu. Astronauti Pete Conrad, Paul Weitz a dr. Joe Kervin byli připraveni k odletu. Pak se objevil problém. Kontrolor John Aron ve druhé řadě sledoval elektrické obvody a teploty na Skylabu. Přístroje mu signalizovaly, že Skylab je prakticky bez elektřiny a začínal se nebezpečně zahřívat. Uvnitř vzrostla teplota na 65-70 stupňů. Hrozilo, že se některé materiály roztaví, že některé součásti nevydrží tak vysoký tlak a puknou. Najednou jsme tu měli poškozený Skylab a vůbec jsme netušili, v čem je problém. Bylo jasné, že astronauti následujícího dne neodletí a museli jsme vyřešit závažný problém. Astronauti zůstali na Zemi, zatímco se řídící středisko snažilo problém vyřešit. Přehřívání bylo způsobeno chybějícím slunečním štítem, který se utrhl při startu. Bez něho se mohl Skylab brzy usmažit. Při téže nehodě se odlomil také hlavní solární panel a jeho ulomený kus zablokoval druhý panel. Výsledkem bylo, že Skylab neměl prakticky žádnou solární energii. Aby se Skylab úplně nerozpustil, muselo ho řídící středisko odklonit od slunce.
ale aby vymačkli aspoň trochu energie z jediného zbylého slunečního křídla, museli jej naopak ke slunci přiklonit. Byl to neustálý souboj mezi těmito dvěma extrémy, který jsme museli nějak vyřešit a zvládnout situaci. Souboj mezi příliš mnoho a příliš málo slunečního záření vyžadoval neuvěřitelně přesné manévrování. Tento úkol, kontrola směru a letové výšky, by normálně spadal pod první linii orbitálních mechaniků řídícího střediska přezdívanou Zákop. V Zákopu jsme pracovali s radary, naváděcími systémy, softwarem a koncepty, nikoli s hardwarem. Hardware, počítače, nástroje a elektrické obvody Skylabu patřily do kompetence druhé řady, takzvaných systémů. Obě řady pak spadaly pod letového ředitele ve třetí řadě. Zákrop se pokoušel se Skylabem manévrovat, ale brzy narazil na nepřekonatelnou překážku. Když se Skylab odklonil od slunce, ztratili veškeré údaje. Jediný způsob, jak zjistit jeho polohu, bylo prostřednictvím Johna Arona na pozici zvané ECOM a jeho odhadu založeném na odečtu teplot a energie. Patřil jsem do systému, takže normálně bych se tím vůbec neměl zabývat, zjišťovat letovou výšku a pozici. To dělali v Zákopu. Jenomže, jakmile jsme se odklonili od slunce, neměl Zákop ani ponětí, kde Skylab je. Řešením bylo cosi nevídaného. ECOM začal řídit pozici Skylabu. Takže jsme říkali, popostrčte nás ještě o 15 stupňů, potřebujeme 12 doleva. Volali jsme tyhle instrukce a hlavní navigátor se po nás podíval a řekl, no dobře, a poslal ty instrukce dál. Byla to jedna velká improvizace. Inovovali jsme používaná řešení do takové míry, že bylo skutečně jen na důvěře jednoho kontrolora, aby se spolehl, že ten druhý ví, co dělá. A byl to kulturní šok pro Zákop, když jim najednou ECOM fušoval do navádění. Vstal, postavil se k řídícímu pultu a povídá ECOM, řekni mi jednu věc, víš, doháje, co tu děláš? A já mu na to řekl, prostě ty instrukce pošlete nahoru, zvládneme to. Nebylo to elegantní řešení, ale fungovalo. Následující dva týdny metodou pokusů a omylů se podařilo řídícímu středisku oživit elektrické obvody Skylabu, aniž by přitom došlo k přehřívání. Ale ze Země se už víc udělat nedalo. Bylo jasné, že pokud se astronautům nepodaří dostat nahoru a opravit poškozené solární křídlo, je celý projekt u konce. Kdybychom to nedokázali, mohli jsme celý program odepsat. Byl by to konec Skylabu. Květen 1973. Řídícímu středisku se daří ani na minutu neutuchající prací udržovat Skylab při životě téměř dva týdny. Nyní je na astronautech Pete Conradovi, Paulu Weitzovi a Joe Kervinovi, aby přímo na místě provedli nezbytné opravy. Skylab byl největší výzvou, s jakou jsme se do té doby setkali. Pokud by se nám ho nepodařilo zachránit, Amerika by se nikdy nestala vesmírnou velmocí číslo jedna. Jakmile byli astronauti uvnitř, ihned vyřešili hlavní problém Skylabu – přehřívání, instalací slunečníku podobného štítu. Nebyla to žádná nádhera, ale fungovalo to. Teplota ve Skylabu začala ihned klesat. Ale ještě pořád neměl prakticky žádnou energii. Museli uvolnit zaseknutý panel, jinak by se baterie Skylabu úplně vybily.
Aby to však astronauti mohli provést, museli vystoupit do kosmu a nějakým způsobem ze vzdálenosti 6 metrů uštípnout malý kousek kovu, který nedovolil panelu se rozvinout. Poté, co NASA doslova prošmejdila celou Zemi, vybavila své astronauty vysoce sofistikovaným a prodanou práci zcela dokonalým nástrojem. Nůžkami na větve, používanými telekomunikační společností. Ovládalo se to takovými dvěma lanky. Nejprve jste větev sevřeli do kleští a pak jste zatáhli za lanka. Nic lepšího jsme neměli. Června 1973. Pete Conrad a Joe Kervin začínají svou vycházku do vesmíru. NASA tomu odborně říká Extra Vehicular Activity, neboli EVA. Just nevidím ten kus kovu. Zdá se, že kolem je dost místa, abychom tam mohli manipulovat s těmi nůžkami. Pokusím se Joe stabilizovat. Kervin se pokusil napřáhnout a sevřít kousek kovu do kleští nůžek, ale ve stavu bez tíže to není zrovna jednoduché. Kdykoliv jsem se pohnul ve snaze sevřít ten kus kovu do kleští, moje tělo se někam posunulo. Newtonův třetí zákon byl silnější a Pete se neměl o co zapřít, aby mě dokázal udržet na místě. Nemůžu se strefit, prostě to nejde udělat. Nevypadalo to dobře a řídící středisko jim nedokázalo nijak pomoci. Pak si astronauti všimli na stěně Skylabu nedaleko od nich nenápadného háčku. Co kdybyste lano z mojí kombinézy zahákli za ten háček, abych se mohl zapřít nohama? Aha. Páni, najednou jsem stál jako přikovaný. A za 5 minut jsem měl ten kus kovu v klešti. Okamžik pravdy. Kervin uštípl kus kovu. Nic se nestalo. Pořádně jsme zatlačili. Najednou se masivní panel uvolnil a rozvinul. A my jsme vyletěli jako dvě joja rovnou do vesmíru. Jedině díky bezpečnostním lanům nezmizeli v kosmu. Přitáhli jsme se zpátky k povrchu stanice. Otočili jsme se a pak se nám naskytl ten nejkrásnější pohled celé mise. Plně rozvinutý solární panel a další solární panely už se vysouvaly. Řídící středisko a astronauti společně zachránili Skylab. Myslím, že úsilí vynaložené na opravu Skylabu se minimálně vyrovnalo úsilí vynaloženému na výstup na měsíc, pokud nebylo ještě větší. Ale zaznamenalo ho jen pár Američanů. 6 týdnů předtím se z Vietnamu vrátili poslední americké jednotky a váleční zajatci. A 4 dny před startem Skylabu začaly přímé přenosy výslechů Senátní komise pro vyšetřování aféry Watergate. Bez valného zájmu veřejnosti udržovalo řídící středisko vesmírnou stanici v chodu celé měsíce. Byli zvyklí podnikat krátké intenzivní mise na měsíc. Skylab bylo něco úplně jiného. Skylab nikam neletěl, jen donekonečna obíhal po své oběžnici. Byl to veliký kontrast proti tomu šílenství několika prvních týdnů. Teď jsme u toho div neusínali. Pořád jen obíhal a obíhal a obíhal. Obíhá pořád dokola a dokola, zítra bude taky obíhat dokola po té samé dráze. Nebylo na tom nic zajímavého ani vzrušujícího, byla to dost nuda.
Jen tam seděli a dívali se, jak obíhá pořád dokola a dokola. Týden po týdnu. Ježíš, vážně, chci tohle dělat do konce života. Možná se trochu nudili, ale dlouhé přesčasy a izolace od okolního světa pro ně rozhodně nebylo nic nového a jejich důsledky nepociťovali jen sami letoví kontroloři. Aby se Amerika dostala na měsíc, bylo třeba, aby se obětovali také jejich manželky a děti. Bylo to skoro, jako by máma byla sama. Zvykli jsme si na to, že táta není nikdy doma, že je pořád v práci. Dlužíme jim toho hodně a nejsem si jist, jestli jsme si to vůbec kdy uvědomili. Naše ženy se musely sami postarat o dům, o děti, o všechno, co bylo doma potřeba udělat. Jeho místu se říkalo řízení a já si pamatuji, že občas u večeře býval po celém dni úplně vyřízený a prostě tam jen tak seděl a snažil se odpočívat. A my děti jsme švitořili a povídali, tati, já potřebuju tohle a tohle, nebo tati, mohli bychom to a to, ale on nás vůbec nevnímal. A pak jsme nakonec vyhrkli, řízení potřebuje to a to, a on sebou trhl a řekl, někdo mě volal? Málo kdy se mi podařilo utrhnout se a jít se podívat na své kluky, jak hrají fotbal. Všichni jsme měli pocit, že to je prostě potřeba udělat. A naše rodiny si to odskákaly. Začali jsme ztrácet lidi. A když jsme skončili se Skylabem, už nám zbývalo pouze to opravdové tuhé jádro z těch všech, kteří se podíleli na Apollo. Skylab Houston, your go for undocking. V únoru 1974 opustila Skylab třetí posádka. Během 9 měsíců odvedli astronauti více než 3000 hodin vědeckých experimentů a poslali zpátky na základnu obrovské množství údajů, včetně 4000 fotek Země a 127 000 fotek Slunce. Prokázali, že lidské tělo zůstane ve vesmíru zdravé a produktivní po celé měsíce. Myslím, že ta měření reakcí lidského těla na dlouhodobý let byla na Skylabu provedena lépe než kdykoliv předtím nebo potom. Naším úkolem bylo připravit Spojené státy na vybudování permanentní vesmírné stanice. Řekli jsme, myslím, že to se nám podařilo. Gene Kranz by byl rád udržel Skylab na obloze. Přestali jsme se jim zabývat, ale věřili jsme, že se k němu můžeme kdykoliv vrátit. Měli jsme otevřené možnosti. Ale otevřené možnosti Skylabu zanedlouho zastínila geopolitika. A vesmírní inženýři byli náhle nuceni spolupracovat se svými největšími soupeři. Jaro 1974. Na Zemi se právě vrátila třetí posádka Skylabu. První americká vesmírná stanice, nyní prázdná, dál putuje po své oběžnici. Zbývala ještě jedna raketa Apollo a Gene Kranz na ní chtěl vyslat další posádku na Skylab. První mi se tam strávila 1 měsíc, druhá 2, třetí 3. Byl bych rád uskutečnil 6měsíční nebo dokonce roční misi. Měli jsme na to veškeré možnosti. Skylab byl plně funkční. Ale vložili se do toho politici. Američtí a ruští vůdci plánovali první mezinárodní let do vesmíru. Cílem zkušebního projektu Apollo-Soyuz bylo setkání amerického Apolla a ruského Soyuzu a spojení kabin obou raket. Jeho hlavní význam však byl především symbolický. Měl se stát důkazem, že po desetiletích nepřátelství, studené války, dokáží dvě neznepřátelené mocnosti zapomenout na rozdíly a spolupracovat v kosmu. Aby toho bylo možné dosáhnout, američtí kontroloři museli pracovat ruku v ruce se svým bývalým nepřítelem v samém srdci říše zla. Vedoucím amerického týmu byl bývalý letový ředitel Glyn Lunny.
Celý můj dospělý život probíhala studená válka se Sovětským svazem. Měl jsem v hlavě všechny ty obrázky, které byly v Americe v té době běžné. Obraz studeného, nehostinného místa, které nahání strach. Američané byli sice nervózní, ale Rusové byli přímo paranoidní. Pořád se kolem nás motalo KGB, sledovali nás v hotelu, i v malé kavárni, se v řídícím středisku. Když člověk něco chtěl, stačilo se o tom zmínit a obvykle to tam za pár okamžiků bylo. Někdo třeba řekl, nechápu, že nepodávají jídlu vodu. A druhý den byl na stole krásný, ručně malovaný čbánek s vodou. I přes neustálé sledování však ruští funkcionáři trvali na tom, aby se Američané dostatečně vynaobdivovali ruské kultuře. Rusové pro nás pořád něco vymýšleli, obvykle nás vzali do moskevského kostela se všemi těmi ikonami. Když Rusové navštívili Spojené státy, Američané jim jejich pohostinnost oplatili. Jenom ty ikony byly trochu jiné. Jeden víkend jsme je vzali do Huntsville na vězeňské rodeo. Vězni v těch svých pruhovaných oblečkách tam jezdí na koních. Cestou jsme se stavili v Kentucky Fried Chicken a každý si tam objednal kýbl smaženého kuřete. Osmnáct let po Sputniku, v červnu 1975, se stavili dvě supervelmoci své posádky. A 17. července se sovětské a americké kosmické lodi ve vesmíru spojily. Otevřely se poklopy a nepřátelé, kteří spolu po celé uplynulé desetiletí soupeřili o prvenství v kosmickém závodě, si potřásli rukama. Pánové, jsem si jist, že není daleko den, kdy společné mise, jako je tato první vlaštovka, budou zcela běžné. Myslím, že projekt Apollo Soyuz byl zkušeností, na jejímž základě bylo možné najít způsob, jak zlepšit vztahy, které byly od konce druhé světové války více méně neustálou konfrontací. Ale z inženýrského hlediska byl tento projekt jednoduše jen dalším setkáním a spojením dvou lodí v kosmu, tedy něco, co obě země dovedly k dokonalosti už před lety. Projekt Apollo Soyuz byl jedinečným experimentem z politického hlediska, ale co se vesmírných letů týká, nebylo to nikterak významné. Myslím, že z hlediska vesmírného programu jsme se my, ani Rusové, nic nového nenaučili. Zatímco pozornost veřejnosti se upírala na diplomacii ve vesmíru, v jiné části oblohy stále ještě obíhal téměř zapomenutý prázdný Skylab. Ale Američané se na něj neměli jak vrátit, už jim nezbyla žádná raketa. Rozhodnutí použít poslední Apollo v rámci projektu Apollo Soyuz v podstatě znamenalo, že Skylab byl ponechán svému osudu. Rezignace na Skylab byla do jisté míry stejná jako rezignace na Měsíc. Práce, kterou jsme na něm odvedli, nám přinesla nedocenitelné výsledky. A opět jsme to museli dát k ledu. 3 roky po opuštění Měsíce byl americký pilotovaný kosmický program na bodu mrazu. Čekalo se na nový dopravní prostředek, raketoplán. Jehož vývoj však byl teprve v plenkách a mohl trvat několik let. Byla to pro nás dost zlá doba. Nemohli jsme létat.
Raketoplán byl na obzoru, ale netušili jsme, jak daleko. Neměli jsme velký důvod k radosti či k nadšení. No opravdu ne. Motory, tepelná izolace a počítače budoucího raketoplánu měly dosahovat takové úrovně, jaká dosud neměla ve vesmírném programu obdoby. Ale než byly postaveny, vyzkoušeny a dovedeny k dokonalosti, pozastavila vláda veškeré lety do vesmíru. Poslední rakety Apollo nebyly nikdy použity kvůli nedostatku financí. Američané nebyli ve vesmíru celých 6 let. Neměli se tam jak dopravit. Náhradou za rakety měl být raketoplán. Oficiálně se mu říkalo STS, neboli vesmírný přepravní systém. V podstatě se jednalo o opětovně použitelný vesmírný dopravní prostředek s křídly, který startoval jako raketa a přistával jako letadlo. Jeho úkolem bylo přepravovat nejen lidi, ale i náklady ve svém obřím 18-metrovém přepravním prostředku. Byl opravdu ohromný. Měli jeho dřevěný model v životní velikosti a začali mu přezdívat Mesiáš. A to proto, že pokaždé, když do něho někdo poprvé vstoupil, vyhrkl Ježíši Kriste. Dostat tento ohromný prostředek do vesmíru a zase zpátky na Zem vyžadovalo celou řadu technologických průlomových inovací. Motory, které by dokázaly vydržet 8-minutovou řízenou explozi a které by bylo, na rozdíl od předchozích raketových motorů, možné znovu použít. Když se raketoplán vracel rychlostí 8 metrů za sekundu a vstoupil do atmosféry, zahřál se jeho povrch na teplotu přes 1600 stupňů Celsia. Ochranu proti tomuto žáru mu mělo poskytnout 33 000 křemíkových destiček, z nichž každá byla individuálně vytvarována a očíslována. Problémem bylo, jak je připevnit. Ztráta byť jediné destičky nebo pouhé rozšíření mezery mezi nimi se raketoplánu mohla stát osudným. Kdybychom na nesprávném místě ztratili byť jedinou izolační destičku, mohlo by to celé schořet. Mohli bychom přijít o celý raketoplán. Při návratu na Zem rychlostí 25x vyšší než je rychlost zvuku měl být raketoplán řízen 5 záložními počítači. Jednalo se o vůbec první digitální systém letového řízení na světě a musel být naprosto spolehlivý. Není možné zmáčknout Alt, Ctrl, Delete uprostřed letu a celé to restartovat. Musí to fungovat neustále a musí to pokaždé fungovat bezchybně, protože raketoplán není možné při návratu řídit manuálně. Také přistání mělo být novinkou. Raketoplán doplachtí zpátky na Zem bez motorů. To ovšem znamenalo, že nedostane druhou šanci nasměrovat se na runway. Výpočty zákopové linie musely sedět. Kdybychom přistáli kdekoliv v okruhu 1,5 kilometru od stanovené mety s Merkurem, Gemini nebo Apollem, byl by to obrovský úspěch. Jenomže u raketoplánu by to nefungovalo. Museli jsme se strefit na runway, protože nebylo možné vzlétnout a zkusit to znovu, když se nám to nepovede. Kdybychom se netrefili na přistání, měli bychom hodně špatný den. 12. dubna 1981. STS-1, první let nového raketoplánu Columbia. Po téměř desetiletém vývoji se nyní motory, izolační destičky a počítače podrobí zkoušce ohněm. Kdyby kterákoliv část toho systému skolabovala, skolaboval by celý systém. Takže ten let byl rozhodující pro celý vesmírný program Spojených států. Všichni byli nesmírně vzrušeni, nikdo z nás by to ale nepřipustil. Všichni jsme se tvářili neproniknutelně a nedávali najevo žádné city. Ale jeden každý z nás byl k smrti vyděšený. We've gone for main engine start. We have.
start je vždycky velikým rizikem. U raketoplánu nemáte v podstatě žádný únikový systém. A když se raketové motory na pevné palivo asi na 2 minuty zažehnou, neexistuje žádný způsob, jak je vypnout. Prostě musíte vzlétnout. Trvá 2 minuty, než motory na pevné palivo vyhoří a odpadnou. 2 minuty, po které není možné start zrušit. Celou tu dobu všichni napětě čekali, až se rakety oddělí. Na okamžik označený zkratkou SRB-SEP. Když došlo na SRB-SEP, byl jsem naměko. Připadal jsem si, jako bych právě vyhrál zlatou a na olympiádě hráli národní hymnu. Hlavní motory pak hořely dalších 6 minut. Poté se prázdná vnější nádrž oddělila a raketoplán Columbia byl bezpečně na oběžné dráze. Columbia, tady Houston. Povedlo se vám to tak báječně, mládenci, že vás tam pár dnů nechám. Zůstanete na oběžné dráze. Po 6 letech na Zemi se Amerika vrátila do vesmíru. Astronauti Young a Crippen zůstali na oběžnici 2 dny a kontrolovali funkčnost systému raketoplánu. Do služby nastoupil letový ředitel pro let na oběžné dráze, Chuck Lewis. Jednou z prvních věcí, které udělal, bylo, že si prohlédl živé televizní záznamy raketoplánu. Když se rozsvítila obrazovka se živým záznamem, byl tam záběr na část ocasu. A ukázalo se, že tam chybí 2 nebo 3 destičky. Já jsem si pomyslel, sakra. 14. dubna 1981. Astronauti John Young a Bob Clinton v raketoplánu Columbia se chystali k návratu na Zemi. Videozáznam odhalil chybějící izolační destičky, které představují jedinou ochranu proti žáru o síle 1600 stupňů Celsia, kterému bude raketoplán při návratu vystaven. Návrat začal. Nikdo netušil, co se stane. Je tam ohromné přetížení a i když jste udělali všechny možné testy, pořád se bojíte, že se něco může zvrtnout. A pak se vám zatemní obrazovka a krátce na to zmlkne i vysílačka. Během sestupu atmosférou dochází kvůli velkému horku k přerušení rádiového kontaktu na 20 minut. Vydrží destičky na místě. Báli jsme se, že ta mezera vznikla odpadnutím několika kusů destiček by mohla vést k odloupnutí dalších, třeba i celých řad. A my jsme potřebovali úplně každou destičku, pokud jsme se chtěli vrátit. Řídící středisko se nedozví, jak to dopadlo, dokud se neobnoví radiové spojení. Pokud se obnoví. Uplyne stanovený čas a začínáte volat. Voláme posádku a čekáme, jestli odpoví. Všichni jsme měli sevřené pěsti. Tady Houston, Columbia. Jste tam? Halo, Houston, tady Columbia. Columbia, jak nás slyšíte? Dobře. Destičky vydržely. Teď musí Columbia téměř 6,5 kilometru plachtit bez motoru a strefit se přesně na runway na letecké základně Edwards. Nezbývá než doufat, že se zákopová linie ve svých výpočtech nespletla. Jak se ujistit, že vám nedojde energie? Protože tu máte kluzák, který plachtí z obrovské výšky a musí se strefit na 1,4,5 kilometru dlouhou runway. A když se netrefí, nemáte žádnou šanci se znovu vznést a zkusit to ještě jednou. Okay.
Jakmile je runway na dohled, vydává letový ředitel kontrolorům nezvyklý pokyn, jak se vyrovnat s jedinou věcí, kterou nikdy nenacvičovali, s lidskými emocemi. Pánové, teď mi poslouchejte. Je mi jasné, že my všichni, co sledujeme přistání, se neubráníme určité míře nadšení. Takže, jakmile se nosem dotkne runway, dám vám 15 vteřin, abyste dali průchod svým pocitům, ale pak chci v téhle místnosti naprosté ticho. Následujících 45 minut neuslyším ani hlásek. Je to jasné? Byla to šílená honička zkontrolovat, zda všechno funguje přesně tak, jak má. Největší odměnou pro mě bylo, když jsem viděl ty dva, Johna Younga a Kripa, vystupovat ze dveří raketoplánu. Hned začali skákat okolo toho letadla, kontrolovat, zda je všechno v pořádku. To byl okamžik naprostého štěstí. Byl to ohromný úspěch a výsledek dlouholeté usilovné práce. Člověk se neubrání dojetí, to je jasné. Po 6 letech na Zemi se Amerika konečně vrátila do vesmíru. Raketoplán znamenal převratnou změnu v oblasti letů do vesmíru. Během následujících let vynášela letka 4 raketoplánů satelity na oběžné dráhy, prováděla tam vědecké experimenty, opravovala rozbité satelity a pak se poprvé v dějinách vracela s obrovským nákladem zpátky na Zemi. Raketoplán také zcela změnil sociologii ve vesmíru. Astronauti už nebyli zkušební vojenští piloti. Někteří specialisté mise už neměli na starosti technickou stránku letu, ale zabývali se výhradně experimenty. Také v řídícím středisku způsobil raketoplán převratné změny. Spolu s ním přišla i nová vlna inženýrů. Na rozdíl od průkopnické generace Gina Krence nezačínali tito mladí kontroloři od nuly. Řídící středisko jsem znal snad ještě dřív, než jsem se naučil chodit. Spolu s bráchou jsme se nejprve naučili počítat od 10 do 0. A já jsem určitě doháněl všechny šílenství, protože jsem odpočítával úplně všechno. Odpočítal jsem, než jsem nastoupil do auta, než jsem vlezl do vany, úplně všechno. Tohle bude znít hodně pitomně, ale strašně jsem si přál být důstojníkem hvězdné flotily. A myslím, že povolání, které se tomu v tomhle století nejvíc blíží, je letový kontrolor. Četl jsem všechny články, na které jsem v novinách a časopisech narazil, a je to legrace, protože si pamatuju spoustu jmen, která se v těch článcích zmiňovala. Letový ředitel Gene Kranz řekl v rozhovoru to a to. Musím říct, že přestože si astronautů nesmírně vážím, největší metou pro mě bylo a je sedět v řídícím středisku. Noví kontroloři se toho museli hodně naučit. Schémata, kontrolky, tlačítka. Ale nebyli jediní, kdo si museli zvykat. Svět mimo řídící středisko se měnil a noví inženýři sebou přinášeli tato znamení doby. Nastal tam takový menší střed kultur mezi těmi mladými kluky s trošku delšími vlasy a starou gardou. Když se podíváte na obrázky z dopletu Apollo 11 a 13, mají na sobě všichni bílé košile a kravaty. A v 70. letech nás přišlo pár takových, co do toho úplně nezapadali. Nová móda a účesy byly jen začátkem. Zanedlouho staří inženýři zjistili, že forma pro tvarování kontrolorů se nelehce proměnila. Ona se rozbila na padrť.
Nikdy nezapomenu, jak jsem přišel na revizi letových pravidel. Najednou stala taková mladá dáma a začala argumentovat a já jsem si říkal, páni, ona mluví úplně jako kontrolor. Nakonec jsem to nevydržel, šťouchl jsem do Karla a ptám se, ona je kontrolor? A on mi řekl, jo, já na ní koukám a myslím si, no páni, jak to může zvládnout? Měla jsem stůl obrácený k oknu, zády ke dveřím. Ohlédnu se a vidím, jak tam nějaký chlap stojí ve dveřích, kouká na mě a říká, to je jedna z nich? A myslel tím nás, inženýrky. Když jsem tu nastoupila, nebylo v řídícím středisku moc žen. Já jsem byla jediná a myslím, že i úplně první v oddělení nepilotovaných letů. Jako první věc jim museli udělat dámské záchodky. A udělali to tak nenápadně, že jsem ten první den do jedněch nakráčel. Změny v řídícím středisku se odrážely i v sestavách posádek. V červnu 1983 se Sally Rideová stala první Američankou ve vesmíru. Těsně po ní v srpnu pak Guyon Bluford, prvním černým Američanem. Jak lety raketoplánu pokračovaly, dokazoval tento nejsložitější, kdy postavený létající stroj své nezměrné možnosti. Raketoplán byl tak důsledně úspěšný, že se létání do vesmíru začalo zdát téměř rutinní a zcela bezpečnou záležitostí. S raketoplánem jsem měl vždycky pocit, že jsme se dostali do stejného bodu jako v komerčním létání. Že nadešel čas, kdy můžeme dopředu posadit pilota bez padáku a dozadu cestující a že na ten systém se můžeme 100% spolehnout. V červnu roku 1984 ohlásila NASA program Učitelka ve vesmíru. Poprvé měl do vesmíru letět obyčejný smrtelník. Jsem hrozně ráda, že tu můžu být. Dnes ráno jsme se dívali na přistání Kolumbie. Krista McAuliffeová, učitelka z New Hampshire, měla letět na palubě druhého raketoplánu vesmírné letky Challengeru. 28. ledna 1986. Start se měl jako obvykle odehrát na Cape Canaveral na Floridě. Ale bylo nezvykle chladno. Aniž by o tom mělo řídící středisko tušení, inženýři Marshallova střediska kosmických letek v Alabamě a ve společnosti, která postavila nosné rakety Solid Rocket Booster, měli jisté obavy. Obávali se, že těsnící gumové kroužky použité v motoru raket by nemuseli v tak velké zimě vydržet. Ale neměli pro svou domněnku žádné důkazy. Rozhodli se tedy start umožnit. Veterán z letů Apollo, letový ředitel Jay Green, nastoupil na směnu. Přišel jsem tam a převzal velení. Neměl jsem ani ponětí, že někdo od maršálů má nějaké pochyby. Měli jsme svůj ledový tým, který před startem odstranil námrazu. Blížilo se odpočítávání a hardware vypadal dobře. Všechno vypadalo přímo báječně. 4, 3, 2, 1, start! Nikdo si to neuvědomil, ale v momentě zážehu povolili oba těsnící kroužky na pravém motoru. Obláček černého kouře, viditelný teprve na zpomaleném záběru, odhaluje místo, kde spojem unikají z motoru žhavé plyny. Odstartovali jsme, všechno vypadalo dobře. Pomocné rakety by měly hořet 2 minuty. Gene Kranz, nyní ředitel operací mise, sedí ve 4. řadě. V hlavě mi tikaly hodiny, protože po 2 minutách má už řídící středisko a astronauté unikové možnosti, ale do té doby nemůžeme nic. Mezera ve spoji se rozšiřovala. Po 58 vteřinách se objevil malý plamínek. Vydali jsme instrukce snížit tah motoru.
snížení tahu na 65%. Zbývalo už jen pár vteřin, abych se té příšerné bezmoci zbavil. 64 vteřin. Dosud nespozorované plameny nyní prohořívají stěnou vnější palivové nádrže, ve které je tekutý vodík a tekutý kyslík dodávaný do hlavních motorů. Ještě pořád to vypadalo dobře. Zvýšili jsme tah motoru. Povolili jsme jim zvýšit tah Challengere. Můžete zvýšit tah. Rozumím, zvyšujeme tah. Vzadu v místnosti byla televize. Byli jsme vycvičeni, abychom sledovali údaje na monitorech. Ne v televizi. Zahlédl jsem náhlý záblesk světla. Na okamžik jsem se ohlédl. Neviděl jsem to. Viděli to kluci za mnou. A byla to hrůza. Řídící, nemáme kontakt. Ztratili jsme kontakt. Rozumím. Všichni operátoři, sledujte pozorně data. Já se ohlédl a viděl jsem, jak se tváří. Pak jsem se podíval na obrazovku a tam byl ten kouřový sloup, který jste viděli také vy všichni. Podíval jsem se po Jayovi a on měl ve tváři výraz, jaký člověk vidí jen párkrát za život. Opravdu párkrát. Letoví kontroloři ve středisku velice pečlivě zkoumají situaci. Očividně došlo k zásadnímu selhání. Řídící, tady Fido. Slyším vás. RCO hlásí, že raketoplán explodoval. Rozumím. Zděšení, hrůza, bolest. Jen přemýšlíte, jestli můžete něco udělat, jestli jste mohli něco udělat, jestli se tomu nedalo předejít. A ta hrůza vás úplně pohltí. V tu chvíli máte pocit, že s tím nedokážete žít. Ale je to vaše práce, musíte žít s riziky, které sebou nese. A některé dny jsou opravdu příšerné. Patříme k druhu lidí, kteří drží ve svých rukou životy. Zkrátka, patří to k nám. Celá sedmičlenná posádka byla mrtvá. 6 astronautů a učitelka Krista McAuliffeová. Když se záznamy katastrofy poprvé promítaly v televizi, řídící středisko už podnikalo první kroky ke zjištění, co se vlastně stalo. Takže všichni zůstaňte na příjmu a dejte dohromady všechna svá data. Začněte to dávat dohromady. Nastal sběr dat a ukládání dat. A pak jsme se museli vyplížit ven z budovy. Pro kontrolory byla na celé katastrofě zřejmě nejhorší ta bezmoc. Sešli jsme se tu dnes, abychom uctili památku 7 statečných Američanů, abychom sdíleli zármutek. Pořád se pomocí simulací učíme, cvičíme, že není nic, co bychom nedokázali vyřešit. Když se objeví problém, který ohrožuje raketoplán nebo bezpečnost posádky, životy členů posádky, odstraníme ho. A tohle byl zrovna případ, kdy se problém objevil a my jsme ho nedokázali odstranit. Následovalo rozsáhlé vyšetřování. Zprávy prezidentské komise vydané v červnu 1986, 4 měsíce po nehodě, obviňovaly NASA, že nereagovala na léta varovných znamení, že palivové těsnění motorů startovacích raket není spolehlivé.
Po následujícího 2,5 roku byly lety pozastaveny na dobu, než bude vyvinuto nové těsnění motoru pomocných raket. Někteří kritici volali po úplném zastavení letů do vesmíru. Ale řídící středisko bylo i nadále přesvědčeno, že jejich prospěch převyšuje rizika. Všichni jsme si uvědomovali nutnost vzpamatovat se z té nehody, vyřešit problémy a pokračovat. Lidé v tomhle programu mají přirozenou dávku odvahy. Neděláme to kvůli slávě, které jsme si od dob Apolla moc neužili. Děláme to proto, že tomu věříme. Chceme tomu věřit. Toto je proces dobrodruhů, proces objevování. Toto je proces lidí, kteří jsou ochotni přijmout riziko. Připadalo nám nezbytné dodat inspiraci studentům na našich středních a vysokých školách. Nezbytné vyvinout technologie, které jsme potřebovali pro budoucnost. Připadalo nám nezbytné, aby náš národ zůstal národem objevitelů. 29. září 1988, 2,5 roku po havárii Challengeru, se do kosmu vrací raketoplán Discovery a otevírá tak pětileté období úspěšných letů. Během následujících 32 misí raketoplány přepravovaly komunikační a obranné družice, prováděly vědecké experimenty, vyslali sondy na Venuši, Jupiter a ke Slunci. Průlom za průlomem. Úspěch za úspěchem. Když se však ukázalo, že Hubbleův vesmírný teleskop za 1,5 miliardy dolarů je defektní, NASA se opět dostává do centra pozornosti. Hubble měl na Zem vysílat nebývalé ostré fotografie vesmíru. Namísto toho, kvůli chybě zrcadla, jsou pořízené snímky nejasné a zcela bezcenné. NASA plánuje odvážnou misi, jejímž úkolem by bylo Hubble opravit. Nikdo si ale netroufá odhadnout, zda bude úspěšná. Hlavním letovým ředitelem je Milt Heflin. A Heflin cítil pořádný tlak. NASA tehdy byla jak pod mikroskopem. Servisní mise byla dalším aktem na scéně a všichni jsme byli pořádně nervózní. Ze všech stran jsme slyšeli, zvládnete to? Dokážete ho opravit? Máte na to? Druhého prosince 1993 zamířil raketoplán Endeavour k Hubble. Nebylo vůbec jasné, zda je oprava možná. Jasné ale bylo, že budoucnost NASA zase jednou visí na vlásku. Druhého prosince 1993 se raketoplán Endeavour vydal na servisní misi k Hubbleovu vesmírnému teleskopu za 1,5 miliardy dolarů. V sázce bylo hodně. Na úspěchu mise závisela nejen budoucnost teleskopu, ale i celé NASA. Vyvinuli jsme něco, co se mohlo právě nazývat korunním klenotem astronomie a teď jsme kvůli malé odchylce v optice nedostávali snímky takové ostrosti, jak jsme slibovali. Takže na NASA byl vyvinut nepředstavitelný nátlak. Měla to být jedna z vůbec nejtěžších a nejkomplikovanějších misí. Hubble je 5 pater vysoký velikosti malé kancelářské budovy a letí rychlostí 27 000 km v hodině ve výšce 600 km nad zemí. Instalace korekční optiky byla jen částí úkolu, jak vysvětluje letový ředitel Milt Heflin. Taky jsme museli nahradit některé sluneční baterie. To v podstatě znamená strhnout teleskopu křídla a nahradit je novými. Dále bylo třeba vyměnit nefunkční setrvačníky a součásti systému pro distribuci energie. Takže jsme měli spoustu práce.
Mise měla sestávat z pěti po sobě jdoucích vycházek do vesmíru. Astronauti měli ve volném prostoru strávit celkem 35 hodin. Nikdy předtím se astronauti nepokusili odvést ve volném prostoru tolik práce najednou. Každou minutu bylo třeba naplánovat a secvičit. Nebudou mít ani vteřinu na zbyt. Hlídej dveře. Dobře, hlídám dveře, Jeffy. Dávám pozor na dveře. Můžeš jít. Vem si tohle. První výstup do volného prostoru začal dobře. Za 2 hodiny se astronautovi Story Musgraveovi podařilo nahradit 2 defektní setrvačníky. Nechci se chlubit, ale máme tu 6 funkčních setrvačníků. Pak se objevil problém. Nejde to zavřít. Ty dveře nejdou zavřít. Já to zkusím od spodu. Přístupové dveře k setrvačníkům nešlo zavřít. Heflin si rozhodně nepřál potíže už při prvním výstupu. Tohle měl být několikadenní závod a bylo důležité, abychom na startu získali náskok, abychom měli nějakou rezervu. Astronaut Musgrave navrhuje použít malé kleště, ale inženýři se obávají možného poškození. Středisko posádce. Oni mají strach, bojí se, že by to mohlo poškodit dveřní panty. Milt Heflin má k ruce 12 odborníků na Hubbleův teleskop s jednotným názorem a astronauta ve vesmíru s názorem jiným a žádný způsob, jak poznat, kdo z nich má pravdu. Story si myslí, že by to šlo. Všichni analytici se vrhli na dostupná data, jenomže v tu chvíli má letový ředitel k dispozici minimum údajů, má jen lidi v místnosti před sebou, lidi, kteří mu hlásí aktuální stav. Je to dost hrozné sedět za tím řídícím pultem jako letový ředitel a vědět, že se musím rozhodnout. V mnoha případech nemají vůbec k dispozici dostatek údajů, aby mohli posoudit, zda to rozhodnutí je správné. Ale i v takovém případě to rozhodnutí udělat musí. Máte minimum informací, ale letový ředitel musí vzít, co má, a rozhodnout, jaký dát pokyn. A pak s tím rozhodnutím musí dál žít. Všichni čekají na Heflinovo rozhodnutí. Rozhodl se dát Musgraveovi zelenou. Věřil jsem Storymu Musgraveovi. Choval se k tomu dalekohledu jako k děcku. Řekl jsem si, že se na něj spolehnu. A nechám ho udělat to, co si myslí. Můžu to zavřít. Ještě počkej. Spodek zapadl. Houston, myslím, že jsme to zavřeli. Dobrá práce, hoši. Heflinovo rozhodnutí riskovat se ukázalo být správné. Byli jsme napřed. Udělali jsme první věc a měli jsme časový náskok. V průběhu dalších 4 dní astronauti odpojili staré solární baterie a nainstalovali nové. Nahradili širokoúhlou planetární kameru. Nainstalovali korektivní optiku COSTAR, která měla pomoci teleskopu zaostřit. Konečně vypustili Hubble na jeho oběžnou dráhu a vrátili se na Zemi. Svět netrpělivě vyčkával na první snímky, aby bylo jasné, zda se opravdu zdařili. O týden později přišla odpověď. Hubble vyslal první ostré snímky, dech beroucí záběry vesmíru.
Během následujících let uchvacovali Hubblovy snímky lidi po celém světě. Fantastické, záhadné, oduševnělé. Když vidím Hubblovy fotografie, tak si uvědomuji, v jak obrovském vesmíru žijeme, jak jsme my koneční a jak nekonečný je svět kolem nás. Podívejte se na to. My pozemštěné jsme tak arrogantní, když se domníváme, že jsme středem vesmíru. Myslím, že Hubble nám jasně dokazuje, že ve vesmíru neznamenáme vůbec nic. Opravná mise dala druhou šanci Hubblovu teleskopu, ale znamenala také konec jedné éry v řídícím letovém středisku. Poslední misi, kdy za řídícím pultem seděl Gene Kranz. Když jsem toho dne vešel do místnosti, začínalo období, kdy už já nebudu součástí toho všeho. To byla ta smutná část. Ale dobré na tom bylo, že když jsem toho dne odcházel, viděl jsem kultivovanost, viděl jsem nové vedení, viděl jsem lidi ochotné riskovat, dělat rozhodnutí a za nimi stát. A cítil jsem, že je čas to celé předat do rukou následující generace. A to byl dobrý pocit. Pocit, že právě kvůli tomuhle jsem tady byl. A myslím, že můžu v pohodě odejít. Prosinec 1993. NASA stojí na počátku nové éry. Spojila se s Ruskem a navíc Japonskem, Kanadou a Evropou, aby společně vybudovali mezinárodní kosmickou stanici ISS. Kosmická stanice je nesmírně odvážný počin. Nikdy předtím se člověk nepokusil o stavební projekt takových rozměrů. ISS měla sestávat z několika modulů postavených na Zemi, avšak smontovaných ve vesmíru. Aby mohlo řídící středisko s takovýmto strojem letět bez přestávky celý rok, bylo třeba je rozšířit. Náš úkol se do jisté míry změnil. Teď bylo nutné, abychom simultánně řídili lety raketoplánů a vesmírnou stanici. A fyzická struktura systému v této budově na to prostě neměla kapacitu. Takže jsme ji museli rozšířit. Staré středisko v Houstonu, používané od roku 1965, odešlo na odpočinek. Byla vybudována nová přístavba se třemi řídícími místnostmi, takzvanými FCR, dvěmi pro raketoplány a jednou pro řízení stanice. Když byly roku 1995 uvedeny do provozu, kombinovaná kapacita zpracování a zálohování dat nového řídícího letového centra představovala jednu z nejvyspělejších počítačových sítí na světě. O tři roky později, v listopadu 1998, odstartoval první modul ISS. Během následujících dvou let jej následovalo 11 dalších. Každý byl postaven jiným národem a jiným výrobcem, avšak ve vesmíru museli být všechny dokonale kompatibilní. Co se týče technické úrovně, nejspíš to předčilo úplně všechno, co jsme kdy udělali. V listopadu 2000 začala na palubě Mezinárodní kosmické stanice žít první posádka, označená jednoduše Expedice 1. Pro letové kontrolory bylo řízení ISS novou zkušeností. U raketoplánu odvedli velkou část práce astronauti, ale řízení stanice bylo prakticky výhradně v rukou řídícího centra. Letový kontrolor pro stanici Holly Ridingsová nikdy nezapomene na okamžik, kdy vyslala svůj první povel.
Byl to úžasný pocit. Měla jsem poslat povel na stanici upíchnutou několik stovek námořních mil daleko ve vesmíru, která za 90 minut oběhla celou Zemi. Bylo to vážně neuvěřitelné. Jenomže v té chvíli to bylo něco, páni, já jsem zapnula topení. Nemůžete vůbec pochopit, jak je něco takového možné. Vážně úžasný pocit. V lednu 2003 byla na ISS již šestá posádka a celá struktura byla takřka hotová. Veškeré lety raketoplánů se nyní soustředily prakticky výhradně na stavbu a údržbu stanice. Ale zbývala ještě jedna mise raketoplánu, jež se stanice netýkala. STS-107, vědecká výprava, kterou měl provést raketoplán Columbia. ledna 2003 Columbia odstartovala. Během startu se vnější palivové nádrže ulomil kus pěnové izolace velikosti příručního kufříku a zasáhl raketoplán údajně někde v oblasti levého křídla. Ale úlomky pěnové izolace nebyly ničím novým. Za celý program jsme měli už skoro 9 000 zásahů úlomky pěnové izolace. A se všemi jsme byli schopni přistát. A pouze v jednom nebo ve dvou případech byla nutná větší oprava. Malé poškození na raketoplánu byla záležitost pro údržbu, ale nezdálo se, že by to mohlo jakkoliv ovlivnit funkčnost raketoplánu a funkčnost izolačních destiček, které jej chrání. Columbia strávila ve vesmíru 16 dní a provedla přes 70 různých vědeckých experimentů. 1. února 2003. Po dokonalé misi se Columbia vrací na Zem. Ředitelem letu je Leroy Kane. Ten den jsem měl z toho nastávajícího přistání velice dobrý pocit. Myslel jsem na stejné věci jako jindy, přesněji řečeno. Dělal jsem si stejné starosti jako při kterémkoliv jiném přistání. U pultu mechanické systémy zvaném MEX seděl Jeff Kling. Bylo to přistání jako každé jiné, dokud nám nezačaly vypadávat senzory. Nejprve vypadl jeden, což upoutalo naši pozornost, a pak během pár sekund druhý, a pak další dva. Řídící tady MEKS. Ano, slyším. Řídící, právě jsme ztratili 4 různá teplotní čidla na levé straně raketoplánu. Čidla teploty hydrauliky. Nedělal jsem si z toho velkou hlavu, protože něco takového už se nám stalo předtím. Upřímně řečeno, jsme to považovali za technickou chybu. 4 čidla teploty hydrauliky, fajn. Mají něco společného. Zatímco se Jeff Kling soustředil na svůj problém, Katie Rogersová za pultem ECOM sleduje další teplotní čidla. Součástí mé práce je sledovat některá čidla pod těmi izolačními destičkami na trupu raketoplánu. A když jsem se podívala na displej, zjistila jsem, že 2 z těch teplotních údajů jsou úplně mimo stupnici. Slyšela jsem, jak Jeff hlásí další výpadky údajů. Podívala jsem se zpátky na displej a vidím, že další 2 parametry klesají mimo stupnici. Pomyslela jsem si, že je to nezvyklé. Řídící, tady ECOM, mám tu 4 teplotní čidla indikující teplotu hluboko pod stupnicí. Nemohli jsme přijít na žádné vysvětlení, co by to mohlo způsobit. Nemají nic společného. Nic? Dělo se něco, čemu jsme nerozuměli. Pak ztratilo řídící středisko s Kolumbií veškerý kontakt. Kolumbie, tady Houston, ozvěte se. Prvního února 2003.
Raketoplán Columbia vstupuje do atmosféry rychlostí 27 000 km v hodině. Jeho povrch se během průletu atmosférou zahřeje až na 1600 stupňů Celsia. Některá z teplotních čidel přestala vysílat údaje. Inženýři v řídícím středisku si začínají dělat starosti. Dělo se něco, čemu jsme nerozuměli. Stála jsem tady a přešla jsem tamhle, kde seděl Ralf na židli a řekla jsem mu, Ralfe, je to to levé křídlo? A bylo to to levé křídlo, kam se strefil ten kousek izolace. Ve které oblasti jsou ty senzory? Všechny čtyři na zadní části levého křídla. A v tu chvíli mě napadlo, že se to všechno soustředilo do levého křídla a že do levého křídla narazil ten kus pěnové izolace. A začal jsem se bát možnosti, že by se do toho křídla dostaly žhavé plyny. Pak ztratilo řídící středisko z Kolumbií veškerý kontakt. Kolumbie, tady Houston, ozvěte se. Kolumbie, tady Houston, ozvěte se. Řídící, tady Inko. Nečekala jsem, že úplně ztratíme kontakt. Kolumbie už se měla ukázat na radaru. Fido, kdy očekáváte návrat na radar? Už před minutou, řídící. Obrázek Kolumbie je v řídícím středisku založen výhradně na údajích. Jediná věc, kterou monitory neukazují, je vizuální obraz. Lidé ve středisku neměli ani tušení, co vidí lidé na obloze nad Texasem. Dokud nepřišel telefonát. Jeden z našich kolegů nám zavolal a řekl, že viděli několik objektů na dráze, kde se měla objevit Kolumbie. GC tady řídící. GC tady řídící. Řídící tady GC. Zamkněte dveře. To GC, zamkněte dveře, je velice symbolické. A když mi zavolal, řekl to rychle dvakrát za sebou. GC tady řídící. GC tady řídící, zamkněte dveře. Na jednu stranu se mi chtělo začít křičet a vztekat se. Sakra, zjistíme, co se stalo, ať to stojí, co to stojí. Máme tu celý seznam dat, která je třeba natáhnout. V letadlech se zaznamenává řeč a údaje, které v případě nehody pomohou určit její příčinu. Při letech do vesmíru funguje celé řídící středisko jako jeden obrovský záznamník dat. Každý kontrolor, každý pult zaznamenává jednu část příběhu. Leroy Kane udělal první krok procesu, který se oficiálně stal vyšetřováním havárie raketoplánu Columbia. Tento proces se zanedlouho soustředil právě na onen kousek utržené pěnové izolace. Ukázalo se, že v průběhu stoupání poškodil náběhovou stranu levého křídla. Při návratu pak rozžhavené plyny pronikly dovnitř křídla a to se během pár okamžiků utrhlo a zapříčinilo zkázu celého raketoplánu.
Zpráva Komise pro vyšetřování havárie Kolumbie, zveřejněná v srpnu 2003, konstatuje, že nárazy utržené izolace byly celá léta tolerovány, protože nikdy nespůsobily vážnější poškození. Také časová a finanční tíseň a snižování pracovních sil přispělo k zanedbání bezpečnostních opatření. Po následujícího 2,5 roku se NASA soustředila na zlepšování přilnavosti pěnové izolace na vnější palivové nádrži a vyvinula způsoby, jak kontrolovat a opravovat povrchy raketoplánu v kosmu. Na 26. června 2005 byl naplánován let raketoplánu Discovery. Aby pozornosti řídícího střediska neuniklo žádné poškození, byl jeho start snímán více než 100 kamer. Na zemi, na doprovodných letadlech a na samotném raketoplánu. Tohle byl vůbec nejhladší start, jaký jsme kdy zažili. Když se blížili k Mezinárodní kosmické stanici, provedla kapitánka Eileen Collinsová letecký manévr backflip, neboli salto vzad, při kterém mohla posádka stanice pořídit další fotografie Discovery ze spodu. Ještě nikdy nikdo neviděl tak detailní pohled na raketoplán v letu. Celé ráno jsem měl srdce až v krku. Dnešek je úžasný den. Američané jsou znovu v kosmu, na americkém stroji, a to je ohromný krok. Ale během několika dní odhalili podrobné analýzy fotografií, že problém s úlomky pěnové izolace, který měl za následek zničení Kolumbie, není ještě zcela odstraněn. Měli jsme problém. Odpadl obrovský kus izolace, který byl naprosto nepřijatelný, a je jasné, že to bude muset být vyřešeno. Naštěstí však žádný kus izolace nezasáhl Discovery na kritickém místě a mise mohla pokračovat. Astronauti vystoupili několikrát do prostoru, aby provedli opravy stanice a dovezli 16 tun zásob. Při posledním výstupu odstranil astronaut Steve Robinson 2 kusy uvolněné izolace vyplňující prostor mezi destičkami na spodní straně Discovery. Byla to vůbec první oprava raketoplánu provedená v kosmu. 9. srpna se Discovery vrátila na Zem. Nejsledovanější mise raketoplánu za celá léta úspěšně doplnila zásoby na stanici a vyzkoušela nové metody kontroly a oprav povrchu raketoplánu. Ale také odhalila, že přestože se podařilo nárazy uvolněnou izolací zredukovat o 80%, ještě stále bylo na čem pracovat. Konečně ani let Discovery nedokázal zamaskovat skutečnost, že Amerika je stále ještě na vesmírné křižovatce, nejistá, kterým směrem se vydat, bez jasné vize, kterou postrádala už od dob Apolla. Je na čase, aby se tento národ ujal vůdčí role při dosahování úspěchů ve vesmíru. Úspěchů, které mohou sehrát klíčovou úlohu v naší budoucnosti na Zemi. Je na čase, aby Amerika podnikla další kroky. Dnes ohlašuji nový plán výzkumu vesmíru a rozšíření lidské přítomnosti napříč naší sluneční soustavou. Ale i dřívější prezidenti ohlašovali plány, které se však nikdy neuskutečnily. Dnes směruji NASA k vývoji permanentně obývané kosmické stanice, a to v období 10. Do nového století stálou měsíční základnu. Vrátíme se na měsíc, vrátíme se do budoucnosti a tentokrát už tam zůstaneme. To, co původně v 60. letech inspirovalo projekt Apollo, nebyla touha objevovat, ale touha předčit své soupeře a omezit hrozbu americké národní bezpečnosti. Bude třeba nového soupeře a nových obav ze zastínění či předběhnutí, aby se americký program vesmírných letů vzpamatoval? Je třeba si dávat velký pozor na Čínu. Až se Čína začne rozpínat ve vesmíru a vyšle své lidi na oběžnou dráhu a možná ještě dál, měli bychom být rozhodně připraveni.
Když jste na čele technologie, jste i na čele ekonomiky. Tento národ vyprodukuje okolo 60 tisíc inženýrů ročně. Čína a Japonsko jich vyprodukují okolo 500 000. Hlavním důvodem, proč musíme i nadále pokračovat ve výzkumu, je podle mého názoru nutnost inspirovat mladé lidi našeho národa, aby studovali inženýrství, matematiku a přírodní vědy, protože bez inženýrů, matematiků a vědců nejsme schopni získat technologie, které potřebujeme, pokud chceme udržet ekonomický motor této země v chodu. Vesmír může také skrývat nové zdroje energie. NASA i další již zkoumají možnost umístit na měsíc solární kolektory, které by vysílaly energii zpátky na Zem. Byly provedeny studie, podle nichž je to proveditelné. Bylo by potřeba na měsíci vybudovat nějakou velkou infrastrukturu? Určitě. Vyžadovalo by to rozšíření přepravních možností na měsíc a zpátky? Bez pochyby. Ale byla by to odpověď na varování národní bezpečnosti ohledně rapidně se tenčících světových zdrojů energie. Bez ohledu na možný prospěch jsou dvě smrtelné havárie během 20 let varováním, že lety do vesmíru se neobejdou bez rizika. Už mnohokrát se mluvilo o tom, že by bylo bezpečnější zkoumat vesmír pomocí robotů. Možná, že by to bylo bezpečnější, ale aby člověk v konečné fázi mohl využít veškerých výhod, které mu průzkum vesmíru poskytne, musí tam být osobně přítomen. Nebude to snadné. Lidi dělají chybu, když si myslí, že jen proto, že jsme tam už letěli víc než 100krát, to musí být snadné. Není to snadné a nikdy to snadné nebude. Co se vesmíru týče, neexistuje nulové riziko. Je to jako s lodí. Jediné místo, kde je loď v bezpečí, je přístav. Ale na co je vám dobrá loď v přístavu? Loď stavíme na to, aby plula po moři. Je možné, že ona touha riskovat a podívat se mimo naši planetu je jednoduše součástí naší podstaty. Technický aspekt naší práce je tak úžasný, že podle mého lidé často zapomínají, že jeden z důvodů, proč to vlastně děláme, je lidská stránka věci. Proč létáme do vesmíru? Odpověď zní skoro vždycky, protože chceme zjistit, co tam je. Je to prostě v lidské povaze, máme to zakódováno v genech, tu touhu objevovat. Podívejte se na tuhle zemi. Tahle země existuje jen proto, že Evropané nevydrželi sedět na místě a chtěli se podívat, co je dál, co je za obzorem. Je tam něco jiného než tady? Takže bychom měli zachovat tuto tradici a posunovat hranice dál a dál, nejen proto, že tu je, ale protože tak přicházíme na věci, které mění tvář lidstva. Nejhorší věc, kterou bychom mohli udělat, je nechat to plavat. Pokud přestanou lidé letat do vesmíru, pak jsme se z havárie Kolumbie ani trochu nepoučili. Musíme pokračovat, musíme dál objevovat. A to je ten nejlepší odkaz, jaký bychom si mohli přát. Jedna věc je jistá. Bez ohledu na to, jaký tvar bude mít vize americké vesmírné budoucnosti, existuje tu skupina lidí, která bude vždy stát v čele. Muži a ženy ze střediska řízení kosmických letů. Vyrobil historii v roce 2009.